Na začátku roku 1941 byla většina Evropy okupována hitlerovským Německem. Během několika týdnů bylo poraženo Polsko, napadeny Belgie, Holandsko, Francie, Norsko a Dánsko. Velkou Británii denně bombardovaly letky Luftwaffe. V této situaci se Spojené státy rozhodly spojencům pomoci. 11. března 1941 podepsal prezident Roosevelt zákon Land-Lease Act, hospodářskou pomoc zemím bojujícím proti Hitlerovi. O 6 měsíců později byl tento program rozšířen i na Sovětský svaz. Během válečných let překonávající obtíže a smrtelné nebezpečí americké konvoje dodali do Sovětského svazu miliony tun vojenského nákladu, tisíce tanků, letadel a automobilů. 7. listopadu 1937 Moskva slavnostně přivítala 20. výročí Velké říjnové socialistické revoluce. Po Rudém náměstí pochodovaly kolony nejnovějších sovětských tanků, na nebi nad Kremlem provádělo manévry 300 válečných letadel. Obyvatelé Moskvy s hrdostí hleděli na pochodující vojáky. Před 10 lety, ve 20. letech, sužovaných hladomorem, si jen málo kdo dokázal představit, že ve zničené zemi bude obnovena bojeschopná armáda. Stalo se tak za cenu obrovských lidských obětí a úsilí. Na konci 30. let se výdaje na obranu téměř zdvojnásobily a tvořily třetinu rozpočtu země. Ešelony s technikou a municí, nekonečný řetěz se vydal k nové západní hranici Sovětského svazu na území napadeného Polska a pobaltských států. Sovětský svaz se připravoval na válku ze strany Německa. Hitler však nečekal, až bude napaden, zejména proto, že byl přesvědčen, že Sovětský svaz může porazit během několika měsíců. Pro první úder na Sovětský svaz zhromáždil nejbojeschopnější části německé armády. 3 miliony lidí. Ofenzíva začala brzy ráno 22. června 1941. Německé dělostřelectvo a letectvo zasáhlo sovětské území. První den války. Přímo na letištích bylo zničeno 1489 letadel a shořelo asi 1000 tanků. Většina vojenské techniky byla nová a nikdy se nezúčastnila bojů. Na západní hranici začal chaos, komunikace úplně chyběla. Do konce června padlo do německého zajetí 250 000 vojáků Rudé armády a do konce roku podle různých údajů od 2 milionů do 3,5 milionů osob. Wehrmacht začal postupovat k Leningradu, Moskvě a Kyjevu. Do podzimu nacisté obsadili Bělorusko, Ukrajinu a část evropského Ruska. Průmyslové oblasti Donbasu, Charkova a Leningradu padly do rukou nepřítele. Tisíce podniků byly zabrány. Těžká rána pro sovětskou ekonomiku. Bylo třeba urychleně evakuovat a obnovit vojenský průmysl. Hitlerův útok na Sovětský svaz vyvolal na západě rozporuplné pocity. Některé politické síly pochybovaly, že by Rudá armáda byla schopna Wehrmachtu vzdorovat. New Yorkský tisk si kladl otázku, zda je nutné pomáhat komunistickému Rusku. 24. června senátor a budoucí prezident Harry Truman v rozhovoru pro New York Times řekl, pokud vidíme, že Německo vítězí, měli bychom pomoci Rusku. A pokud Rusko zvítězí, měli bychom pomoci Německu. Ať se tedy zabijí navzájem, jak mohou, i když bych nerad viděl Hitlera vítězit, za žádných okolností nikdo z nich nedodrží slovo. Poté, co Washington obdržel zprávy o neotišené situaci na sovětsko-německé frontě, oficiálně oznámil, že Amerika zahrne Sovětský svaz do programu pomoci. V březnu 1941, 3 měsíce před německým útokem, schválil americký kongres půjčku o půjčce a pronájem. Zákon o dodávkách vojenského vybavení, zbraní a munice zemím bojujícím proti Hitlerovi. Prvním účastníkem nového programu byla Velká Británie, jediná země v Evropě, která v té době kladla hitlerovským vojskům skutečný odpor. Koncem července 1941 přijel do Moskvy Rooseveltův osobní pobočník Harry Hopkins. Američané zpočátku pochybovali, že Rudá armáda bude schopná zastavit německou ofenzívu. Washington se obával, že technika vyslaná do Sovětského svazu se stane německou trofejí. Stalin přesvědčil Hopkinse, že průběh války se brzy změní. Hopkins telegrafoval Rooseveltovi: už nemůžeme dále odkládat dodávky.
A již 1. srpna téhož roku britská loď Adventure dorazila do přístavu Archangelsk a první dopravní plavidlo spojencům dodalo vojenskou pomoc. Na palubě byla zásilka námořních min a munice. O měsíc později dorazila do Archangelska britská karavana Dervish s kódovým označením PQ0. Britové poslali vybavení, munici a 16 stíhaček Hawker Hurricane. Spolu s konvojem dorazila i skupina britských pilotů. Formálně platila smlouva o dodávkách do Sovětského svazu od října 1941 do května 1945. Podle podmínek smlouvy Američané poskytovali Sovětskému svazu letadla, lodě, lokomotivy, automobily a munici, přičemž všechny položky měly být po skončení války zaplaceny nebo vráceny Spojeným státům. V rámci programu bylo dodáno 17,5 milionu tun průmyslového zboží, včetně obráběcích strojů, potravin, pohonných hmot, oděvů a dalších. Americké dodávky do Sovětského svazu probíhaly po třech hlavních trasách. První trasa vedla přes Tichý oceán a spojovala kalifornské přístavy se sovětským Dálným východem. Druhá vedla přes Irán. Z přístavů v Perském zálivu bylo vybavení dodáváno k sovětským hranicím u Kaspického moře. Nejrychlejší trasou Lend-Lease byla třetí, arktická. Z Velké Británie přes Severní moře putovaly spojenecké transportní lodě pod ochranou letadel a ponorek do Archangelska a Severodvinska. Hlavním problémem v zásobování byl vážný nedostatek dopravních lodí. Aby tento problém vyřešili, zorganizovali Američané vysokorychlostní linkovou výrobu transportních lodí řady Liberty. Tyto obrovské zaoceánské bárky dlouhé 135 metrů mohly na svou palubu pojmout 10 000 tun nákladu. Průměrná doba výstavby jednoho plavidla se zkrátila na 44 dnů. V roce 1942 vyhlásili Němci ponorkovou válku proti konvojům Lend-Lease. Poblíž pobřeží okupovaného Norska čekali na spojence nepřátelské ponorky, které se shromažďovaly ve skupinách vlčích smeček. Sledovali spojenecké transportní lodě a střídavě je potápěli. Největší katastrofou v Arktidě bylo potopení konvoje PQ-17 v červnu 1942. Ze 37 lodí bylo 24 zničeno a více než 400 tanků, 3000 aut a 200 letadel šlo ke dnu. Celkem během války zahynulo na těchto trasách více než 14 000 britských, amerických a kanadských námořníků. Ztratil se téměř milion tun cenného nákladu. Každý 15. tank, letadlo a auto vyslané do Unie skončilo na dně oceánu. Na ochranu dopravních lodí Američané postavili a vyslali 202 torpédových člunů, 34 minolovek a 28 fregat. Tyto lodě tvořily základ severní tichomořské flotily Sovětského svazu. Celkem bylo během válečných let dodáno 608 válečných lodí. Téměř polovina veškerého amerického nákladu byla do Sovětského svazu dodávána přes přístavy na Dálném východě a transsibiřskou magistrálu. Jednalo se o dlouhou, ale relativně bezpečnou trasu. Po japonském útoku na Spojené státy pluly všechny tichomořské dopravní lodě pod sovětskou vlajkou. Třetí trasa, Perský koridor, vedla přes horké iránské pouště. Na první pohled zde byl docela klid. Írán byl obsazen britskými a sovětskými vojsky v září 1941. Na pobřeží Perského zálivu Američané organizovali montáž letadel a nákladních aut. Po montáži sovětští piloti letouny přepravili na frontu. Většina nákladů z íránských přístavů však byla do Sovětského svazu posílána po železnici a nákladními auty. V poušti na cenný náklad čekaly loupeživé bandy a nedostatečně rozvinutá íránská infrastruktura často vedla ke kolapsu dopravy. Během válečných let byly do Sovětského svazu dodány miliony tun surovin důležitých pro sovětský průmysl – hliník, měď a ocel. Jen dodávky americké mědi čtyřikrát převyšovaly objem tavby tohoto kovu v Sovětském svazu. Absolutním rekordmanem mezi dodanými zařízeními byly lokomotivy. Dvě ze tří parních lokomotiv provozovaných během války na železnici byly vyrobeny v zahraničí.
V rámci programu Lend-Lease předali Spojené státy spojencům zhruba 22 000 letadel, 10 876 tanků a 1802 bezpilotních prostředků, 6 660 obrněných transportérů a 375 000 nákladních aut a 608 válečných lodí. Dodávky amerických automobilů hrály v sovětské válečné ekonomice důležitou roli. Do země bylo dovezeno více než 50 000 osobních a terénních vozů. Téměř 376 000 nákladních aut a 1 milion osobních pneumatik. Díky vysoké nosnosti, spolehlivosti si americké nákladní firmy získaly oblibu u lidu. Právě na tato vozidla byla instalována většina raketových zbraní, včetně slavného odpalovacího zařízení BM-13 Katyuša, které sehrálo kolosální roli ve válečném úsilí. A pak vyvstává oprávněná otázka, zda by Rudá armáda mohla vyhrát válku bez pomoci Spojených států. Oficiální sovětské a nyní i ruské zdroje uvádějí. Během války dodáno přes 100 000 tanků a pouze 10 000 jich bylo vyrobeno v zámoří. Z hlediska bojových vlastností byla dovezená vozidla výrazně horší než legendární T-34, který byl uznáván jako nejlepší tank druhé světové války. Na druhou stranu historici odhadují, že z 20 000 nových tanků vyrobených na papíře v roce 1943 bylo ve službě méně než 5 000. Jak se to stalo? Skutečná čísla o vojenské výrobě totiž straničtí funkcionáři tajili. Ve skutečnosti po ztrátě ukrajinského Donbasu neměl Sovětský svaz ani ocel na výrobu tanků. K masivním přírůstkům počtu vyrobených tanků přibyla veškerá obnovená a repasovaná technika. Pro srovnání celá síla německého hospodářství spolu s okupovanými územími za rok 1943 vyrobila 5854 tanků. Je možné slyšet, během válečných let vyrobil Sovětský svaz 137 000 bojových letounů. Podle tohoto ukazatele Sovětský svaz předstihl Německo, Japonsko i Velkou Británii a byl horší pouze než Spojené státy americké. Spojenci dodali Rudé armádě asi 18 000 letadel, což je 13% z celkového počtu sovětských bojových strojů. Co si myslíte o pravdivosti této informace? Napište do komentářů. Rusové raději nevzpomínají na americký guláš, díky němuž sovětská armáda po obsazení zemědělských oblastí nezemřela hlady. Řeknu vám, jak byla letadla Lend-Lease dodávána do Sovětského svazu. Letouny se většinou přepravovaly po vlastní ose na trase Aljaška-Sibiř. Celkem každý stroj urazil vzdálenost 14 000 km. Z amerických továren přes Kanadu a Aljašku stíhačky letěly do města Fairbanks a pak přes oceán do Krasnojarsku, odtud se dostali na frontu. Na této trase bylo postaveno 16 letišť. Pracovalo zde více než 3000 lidí. Stíhači se přepravovali se skupinami, které vedl a uzavíral bombardér. Zpět se piloti vraceli v dopravních letadlech. Veškeré technické práce, opravy a převozy strojů probíhaly za obtížných povětrnostních podmínek. Piloti letali téměř naslepo, ve velkých výškách a při nízkých teplotách. Často používali kyslíkové masky. Jakákoliv chyba a ztráta spojení se skupinou se mohla změnit v tragédii. Během válečných let došlo na trase Aljaška-Sibiř k 39 leteckým nehodám. Zemřelo 114 lidí. Americké dodávky zajistily rychlý rozvoj sovětské radiokomunikace. Armádě byly dodány asi 2 miliony kilometrů kabelů, 2 miliony telefonů a tisíce různých surovin pro výrobu radiostanic. Díky tomu bylo možné v prvních letech války zajistit spojení pro armádní velitelství, divize a letiště. Během válečných let přivezli spojenci do Sovětského svazu 4,5 milionu tun potravin. Mezi nimi bylo 37 000 tun osiva. Tyto dodávky pomohly úspěšně uskutečnit osevní kampaně v nejtěžších dobách války. Spojenci přivezli pšenici, máslo, čokoládu a cukr. Absolutní rekord v dodávkách patří masovým konzervám. Jen dodávky dušeného vepřového masa pětkrát převýšily veškerou sovětskou produkci. Dostatečné zásoby pro armádu umožnily posílat americké výrobky do škol, nemocnic a mateřských škol. Sovětské nemocnice dostávaly zásilky léků, antibiotik, obvazů a různých přístrojů.
Něco dostalo i civilní obyvatelstvo. Na městských trzích se prodávalo obnošené americké oblečení, potraviny, přikrývky a vojenské látky. A v přístavech dovážené zboží často nahrazovalo oběživo. Během války byly dodávky v rámci Lend-Lease realizovány do 42 zemí světa. Jejich celková hodnota se odhaduje na 50 miliard dolarů, což při současném kurzu činí asi 700 miliard. Více než polovinu z nich, 31,4 miliardy, obdržela Velká Británie a 11,5 miliardy Sovětský svaz. Po skončení války předložili Spojené státy směnky všem účastníkům programu. Podle verze americké strany, zohledňující bojové ztráty a vrácení techniky, měl Sovětský svaz zaplatit 1,3 miliardy dolarů. A to je pro dnešek vše, přátelé. Dejte like, pokud vás video zaujalo, pište komentáře a brzy opět na viděnou.